Ich suche Hubstars. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ne, Mati, ich wollte mir sagen, dass du Snack. Ich kenne nicht mit mir Chess. Also ich bin mir Updates im Süddeutschen da. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ah, Bohim. Ich denke, dass ich mich nicht mehr so wie dran, ne? Das ist kein Pitschke, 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 Já musím až do 11, no, do 11. No to ukáže. Ne, vypal z toho kru. Bude o trošku možná lepší, no. A koukejte, hele. Jak se tam starčilo? I'm able today. No, ale tu nesebere všechny, ne. Bude takové zapůjčil by tam. Tam určitě ne. Já to rovně pojedu. Jdeme na další. Usi. To je zase Číňan nějaký. Tam nepůjdeš na to, ti říkám. Já mám dneska hudce vykoupat. Dneska chodím na koupeště, my jdem na koupeště dneska. Do třeště na mávině. Hej, počkej, kau... Počkej, kde takový... To je jaký master jump. No to je trampuji na master jump, a ne ty pekno. Jak jsem ho vystrčil brutál. Jo, počkej, dobře, jinak. Jinak já. Já nevím, jak to vypadá, ani když prohraju. Asi prohraju, no. Fantastic, to mi trvalo 66 sekund. Proč? Hej, ty to dá tak, aby tě to nasralo úplně a ty bys tu normálně ten obor flákal. Dělej, klem, nice. Nejku, nejču to tam, pojďme další. Thank God, thanks. Thanks, God. Já tady budu lutovat. Vyčkejčům. Ne! Help me, but... Počkej, mi řekni, že teď vyhraje, ne? Jako fakt? Really? Čum. Kam ale mi to sebere, no. Good luck. Oh, like a boss. Tím budu reagovat na kdo. Počkej. Teď se dobře hraje. To je to velký. Bych jim nesmíl. Já jsem to podělal. Jenom get. Sandwich. Teď jdu finále, to je těžký. Koukejte, he. No tak myslím nahoru zase. Ale pak budu muset dolů, no. Vytýrání toto. No a čumu doprostřed, to jde ještě nádherně. Yes, jsem schodil, já jsem to. To je legendary skin na sudu. Legendary jenom.
Vždycky to já myslím, že to jako vyberá, ne? Že to bude jako losovat. Jako když jsem vlastně musel skočit tam, když mi to bylo k ničemu, nebo bude k ničemu, no, teď mi bude k ničemu to, ne, ne, to ne, to ne, prosím! Už to chci dohrát. Yes, baby, konečně. Počkej, jde klasou auto, jo. Já si dáš průběh, zkusím. Čtyři. Když se budu mít tak, aby radši